Jaroslav Procházka, David Linhardt, ter číslo 50. Jaroslav Procházka, David Linhardt, ter číslo 50. Žaneta Rédlová, Denisa Feklová, ter číslo 56. Žaneta Rédlová, Denisa Feklová, ter číslo 56. Takže dámy a pánové, v tuto chvíli mi dovolte, abych pozval dolů před pódium všechny diváky, kteří mají zájem shlédnout nejlepší dva hráče dnešního víkendu nebo tohoto víkendu, kterými jsou finalisti TOP republikové Grand Prix kategorie mužů. Takže ten, co je v tuto chvíli vidět, hráč týmu Čerti na Ještědu, Pavel Drtil. Pavel Drtil, Čerti na Ještědu. V semifinále zdolal Davida Píska poměrem 7-4. Ve čtvrtfinále Pavla Martina Popelku poměrem 7-5 a v osmifinále Jaroslava Komouta poměrem 7-6. To byl do této chvíle jeho nejtěžší zápas. Myslím si, že u svého jména má jednu značku vítěze topky, takže Pavel vyhrál topku zatím jednou. Zajímavostí je, že tito dva hráči spolu hráli v finále již třikrát a třikrát zvítězil jeho dnešní soupeř. A jeho dnešním soupeřem není nikdo jiný než hráč týmu Ložisková mafie Pšov ve žlutém dresu Michal Ondo. Michal Ondo, Ložisková mafie Pšov. V semifinále zdolal Antonína Davídka poměrem 7-4. Ve čtvrtfinále Michal Ulrika poměrem 7-2 a v osmifinále Sašu Maška poměrem 7-3. Takže tu cestu do finále, aspoň co se výsledku týče, měl Michal jednodušší. Pavel měl složitější start a pak se to rozdělo, tak uvidíme, jestli to vydrží. Takže dámy a pánové, čtvrté finále topky v podání těchto dvou hráčů. Třikrát šťastnější Michal, takže Pavel už je na řadě, jak se říká, ale nikomu nefandíme, jsme neutrální. Dámy a pánové, ať to hráčům lítá, ať nám předvedou špičkové šipky, které opět můžeme sledovat i v televizním záznamu na naší televizi, případně na mobilních telefonech nebo v internetové aplikaci. Takže Pavel Drtil a Michal Ondo, finále TOP republikové Grand Prix 2019, Žďár nad Sázavou. Lukáš Grigár, než se dostaví ke stolku rozhodčí, běží mu 3 minuty čekací doby. Lukáš Grigár ke stolku rozhodčí.
Kučera, Petr Louda, ter číslo 11. Petr Kučera, Petr Louda, ter číslo 11. Jan Kraus, Miloš Nevídal, ter číslo 13. Jan Kraus, Miloš Nevídal, ter číslo 13. Tomáš Stříbný, Milan Grillo, ter číslo 62. Tomáš Stříbný, Milan Grillo, ter číslo 62. Denisa Křístková, Jana Sedláčková, ter číslo 58. Denisa Křístková, Jana Sedláčková, ter číslo 58. To je finále pravé strany republikové Grand Prix žen. V tuto chvíli je na webu a na sloupu v předsálí vyvěšen kontrolní soupis přihlášených dvojic mužů. Pánové mají 20 minut na kontrolu těchto soupisů. Roman Benecký, Michal Schilberger, ter číslo 51. Roman Benecký, Michal Schilberger, ter číslo 51. František Humpova, Tomáš Houdek, ter číslo 55. František Humpova, Tomáš Houdek, ter číslo 55. Marek Popelka, Pavel Gregar, ter číslo 9. Marek Popelka, Pavel Gregar, ter číslo 9.
Monika Formanová, Dagmar Nasková, ter číslo 54. Monika Formanová, Dagmar Nasková, ter číslo 54. V tuto chvíli startujeme turnaj dvojic žen. Hrajeme hru 501 Double Out na dva vítězné legy oboustranným pavoukem. Takže Double KO, 501 Double Out na dva vítězné legy, nastavení liga. Melicharová, Melicharová, Bojtolová, Rážová, ter číslo 20. Melicharovi, Bojtolová, Rážová, ter číslo 20. Coufalová, Venclová, Michálková, Springerová, ter číslo 22. Coufalová, Venclová, Michálková, Springerová, ter číslo 22. Nečasová, Pekařová, Bedrničková, Teichnerová, ter číslo 24. Nečasová, Pekařová, Bedrničková, Teichnerová, ter číslo 24. Tancošová, Lukšová, Javorková, Hospodářská, ter číslo 26. Tancošová, Lukšová, Javorková, Hospodářská, ter číslo 26. Šustáčková, Tomancová, Takáčová, Hantlová, ter číslo 28. Šustáčková, Tomancová, Takáčová, Hantlová, ter číslo 28. Zvingrová, Bolek, Hálová, Mašková, ter číslo 30. Zvingrová, Bolek, Hálová, Mašková, ter číslo 30. Stražovská, Krejčí, Samlerová, Zkoumalová, ter číslo 32. Stražovská, Krejčí, Samlerová, Zkoumalová, ter číslo 32. Dámy a pánové, opět vás vítáme v kulturním domě Vežďář nad Sázovou, kde v tuto chvíli Pavel Drtil zavřel čtvrtý leg finálového zápasu TOP republikové Grand Prix sezóny 2019. Jedná se o první republikový turnaj. Finálový zápas mezi Michalem Ondem a Pavlem Drtilem se hraje na 7 vítězných legů. Jak vidíme z naší grafiky, v tuto chvíli Pavel Drtil vede 3-1. Pavel Drtil, co se týká historie, vyhrál turnaj TOP republikové Grand Prix jednou. Michal Ondo drží rekord a má 7 vítězství v TOPce. Samozřejmě Martin Hofmann jich má 8 v tuto chvíli, ale Michal Ondo je dokázal v jedné řadě, takže 7 vítězství za sebou v TOPce. Spolu s Pavlem Drtilem hráli v finále již 3x a 3x Pavel odcházel jako poražený. Takže určitě na Michala připravený a nabroušený. Tady vidíme trošku ten rozdíl mezi mužskými a ženskými šipkami. Tady těch triplů je, dá se říct, v každém hodu. U žen jsme viděli 3-4 zalek. Taky nám ty body letějí dolů, čtvrté kolo a příprava na zavírání ve čtvrtém kole. Pavel může dokonce zavřít číslo 170. Teď už se to nepovede, protože to chtělo 60-60 a potom střed. Michal připraveno a může snížit. 48, pokus o double 8. Vydařený a 3-2. Opět tady vidíme rozdíl oproti ženám, že ty muži, jakmile se dostanou k tomu závěru, tak většinou využívají druhou, třetí šipku a je po legu. A i Pavel umí 41 nebo 43. Michal ho napodobil, 28. Ještě jednou připomínám, že se jedná o finálový zápas turnaje TOP republikové Grand Prix, který se hraje na 7 vítězných legů. 100-bodový pokus Pavla Drtila. V tuto chvíli bychom se asi mohli připomenout cestu do finále obou soupeřů. Pavel Drtil v 8. finále porazil Jaroslava Chomouta tím nejtěžnějším poměrem, a to 7-6. Byl to asi jeho nejtěžší zápas v průběhu dnešního turnaje. Ve čtvrtfinále už si o lek lépe poradil s Martinem Popelkou, kterého zdolal 7-5. A v semifinále opět dal soupeři o jeden lek méně a porazil Davida Píska poměrem 7-4. Michal Ondo do finále
prošel z osmi finále přes Alexandra Maška, kterého porazil poměrem 7-3. Ve čtvrtfinále porazil Michala Ulricha poměrem 7-2 a v semifinále Tondu Davídka poměrem 7-4. Takže ten nejtěžší zápas v průběhu turnaje měl Michal v semifinále a Pavel v osmifinále. Kvalitou jsou si hráči podobní a bude se jednat o momentální formu a taky trošku samozřejmě bude záležet i na tom štěstí. Pavel pokus o zavření přes středy, ale to by ta druhá šipka musela být na 25, což se nepodařilo. Michal jednička odhozená, pokus o 60 a 40, 60 se nezdařila, takže budeme připravovat na 32. Ta 48 tam taky neklapla, ale Michal určitě bude hrát první šipkou, pokud se k ní ještě dostane. Pavel Drtil 52 a může zvýšit své vedení opět na dva legy. Těsně nad a o dvě pod, takže zůstává 20 bodů, Michal on má šanci, skoro možná už ani nepočítal, 64 bodů a tři šipky v ruce. 16-16 a double 16 vyšel, je srovnáno stav finálového zápasu v tuto chvíli 3-3. Takže Michal dotáhl Pavlovo vedení, připomeňme si, že Pavel vedl již 3-1. A v dalším legu mohl zavírat. Toho nevyužil a Michal rázem strhl vývoj zápasu na svou stranu, dotáhl se na 3-3. No a v tuto chvíli tam zase určitě bude psychická výhoda na jeho straně. Oba dva hráči zkušený, můžeme si připomenout, že Pavel Drtil je úřadující mistr Evropy. V loňském roce při mistrovství Evropy v italském Karle získal v jednotlivosti ten nejvyšší titul v této hře, kdy ve finále nenechal svému soupeři šanci a ve finálovém zápase neprohrál ani jediný leg. Michal Ondo je taky stálým členem české reprezentace a vlastně oba dva hráči jsou členy národního týmu, který v současné době opět drží titul mistrů Evropy jak v družstvech a vlastně díky Pavlovi i v jednotlivcích. Když jsme u italského Karle od 8. června se bude opět hrát mistrovství Evropy. Doufám, že oba hráči se do národního týmu dostanou a budou mít šanci obhájit ty úspěchy z loňského roku, ale ta obhajoba určitě nebude jednoduchá, protože obhajujeme vlastně jenom tituly a první místa. Bylo důležité od této fázi. Michal 150, ale i to jsou čísla, která v mužské kategorii není výjimkou, když vidím, že se zavírají. Pavel 2x20, na další šipku dává a vrací se do zápasu a opět se ujímá vedení, tentokrát poměrem 4-3. Ženské finále, které jsme sledovali před malou chvilkou a se hrálo na 5 vítězných legů. Toto finále se hraje na vítězných legů 7. A je nepovedený začátek v podání Pavla. Je to z jednice
mužů 100-bodový rozdíl není tak velkou výjimkou, protože těch 100 bodů, jak vidíte, jsou oba hráči schopni na jednoho nahrát, trošičku se nezadaří, trefí se čistý čísla. Soupeř dá 2 triply a je všechno zas úplně jinak. Vidíme 318, 318. Při vyrovnaném průběhu legů má velký význam právě ta výhoda zahájení, kterou v tomto legu má Pavel Drtil. Příprava. Je v Pavlově podání, uvidíme pokus o 60-60 a střed. Pavel ví, že v tuto chvíli má 6 čipek, nemá kam spěchat, může si v klidu připravit. První 60 vyšla, druhá už ne, takže to, co jsme předpokládali, se nemohlo realizovat, zavírání středem. Pavel 80 bodů, Michalovi se nedaří. Bodů. 60 a je tam double 10, 4 tečky od a další do a Pavel opět zvyšuje svůj náskok na rozdíl dvou legů. Takže v tuto chvíli Pavel Drtil vychází do Vežďáru nad Sázavou ve finále top republikové Grand Prix vede 5-3. Pokud by Pavel zvítězil, byl by to jeho druhý titul šampiona v této soutěži. Pokud by zvítězil Michal, byl by to jeho osmý titul. Takže vidíme, že ten rozdíl je nějakých 30 bodů po 9 šipkách. Vydařených 140 v podání Pavla. A to, co jsme viděli, je pro Michala typický, když vidí, že v legu mu teče do bot v uvozovkách, tak zkouší změnit styl a hraje to přes ty 19. Většinou to vychází. Dvě šipky na vítězství v tuto chvíli, hned ta první a zvyšujeme na rozdíl 3 legů a Pavla Drtila v tuto chvíli od jeho druhého titulu šampiona dělí jeden jediný vítězný leg. Stav v finále, Pavel Drtil, Michal Ondo 6-3. Kouze za 100 bodů. Michal vylepšil svoji odpověď. Bodů. Za chvíli to jsou úžasné šipky. 204 ku 214 a
slyšíme, že zvoní, dá se říct, téměř každá druhá šipka. Michal 127, Pavel 107. První pokus o vítězství v turnaji. Takže teď ještě to nebude. Co na to Michal? Ví, že to nemá jednoduchý, tak 48 pro Pavla není nic složitého. Pokud bude v klidu, měl by s přehledem zápas ukončit na dvě šipky. První rad a druhá do a Pavel Drtil se stává šampionem top republikové Grand Prix Žďár nad Sázavou. Je to jeho druhý titul a tyto hráči mají finálovou bilanci v tuto chvíli 3-1 pro Michala. Hráli spolu 4 finále, 3x zvítězil Michal a dnes poprvé si vítězství odnáší Pavel Drtil. Zvítězil poměrem 7-3 po vývoji zápasu, kdy vedl 3-1. Poté se podařilo Michalovi snížit nebo srovnat stav utkání na 3-3. A potom 4 lagy v řadě Pavel strhl vítězství na svoji stranu. Takže blahopřejeme vítězům, čest poraženým a budeme se těšit na oba hráče při mistrovství Evropy v italském Caorle, kde doufám, že oba uvidíme v českých drezech. Poslední minuta na kontrolu soupisu přihlášených dvojic mužů.